Vážení milí diváci, vás vítám 10 věcí, co mám rád. První věc, mám rád cvičkovou. Druhá věc, mám rád školu. Třetí věc, mám rád YouTube. Čtvrtá věc, divadlo. Pátá věc, rajčata. Šestá věc, Velikonoce. Sedmá věc, procházky. Osmá věc, léto. Devátá věc, pomeranč. Desátá věc, koncerty. Pokud se vám dnešních 10 věcí, co mám rád, líbil, dejte like. Pokud se vám dnešních 10 věcí, co mám rád, nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr. Kuba Banzit.